která nabízí vyhlídkové a zážitkové lety, tak neodoláte. Pochopitelně v průběhu programu prakticky nemohou ty vyhlídkové lety se uskutečňovat z důvodu bezpečnosti, ale po skončení programu věřím, že zase nějaké pokud se dostanete do zážitkový let s vrtulníkem společnosti Heliček, kde jste budete v těch naprosto nejlepších úkolů. Při těch piruetách a při tom, co nám tady Inženýr Podolský předvádí, máte možnost si všimnout, čím je Kobra charakteristická. Je charakteristická nesmírně úzkým trupem. Čem je to charakteristický lista výhodí, to pochopitelně logika vyřešíme. Možnost